Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího videa a dneska to bude jako ze hry Call of Duty. Už se to jmenuje pouze Call of Duty, ne Call of Duty Modern Warfare 2, jak už to bylo, ale to přejmenovali na Call of Duty. Dneska si opět dáme mod Gunfight Custom, se to jmenuje, takže uvidíme, jak to půjde. A ještě změnili kompletně rozhraní, že si takhle předěláváte normálně šipkama doprava doleva, tady vidíte vlevo tu ikonku. Ground Wars jsou tady, Raidy, Coop, Rankedy, který ani nehraju, a kampaň, kterou jsem ani vůbec nedohrál ještě. Každopádně my si dáme dneska, když takhle vlastně předejete šipku zpět, tak tady vidíte novou nabídku, multiplayer, Ground War, Raid, Ranked Play, kampaň, Private Match. Což je, myslím, můžete si dát 1v1, teď nevím. A pak je tady Havoc, což je, myslím, nový mod. Punta Mare, myslím, taky nový mod. A jinak Gunfight Custom. Předělali novou nabídku. Battle Pass je furt stejný, tam není nic jiného. Eventy, myslím, jsou nový. A eventy, to nevím ani vůbec, co je. A store je normální obchod, kde je obchod. Prostě obchod jako ve Fortniteu, jinak už tady není support a creatoru, už tady není support a creatoru, což býval v Call of Duty, myslím, jedničce, tak tady už není support a creator, protože ho zrušili. No nic, my si dáme teda gunfighty dneska, uvidíme, jak to dneska půjde. Shadery mám optimalizovaný, takže by to mělo jít v pohodě. Jinak grafiku ještě. Grafiku lidi hrajou na extrémní. Takže všechno na high, Nvidia DLSS mám na performance a Nvidia DLSS sharpness, nevím co ani znamená, set the amount of the sharpening, nevím co to lidi je. Vidíte tady všechno mám na high, na high, na high, na high, všechno prostě na vysoký detaily, normální, něco takového. A má grafická karta je momentálně vytížena na 5197, což je docela slušená na extrémní detaily. Vy když si to tady dáte třeba na balance, tak máte 2868, když si to dáte na ultra, tak je to docela, je to o 3655 a extrémní mám tečka, mám zrovna extrémní grafiku. No nic, takže my si dáme teda ty gunfighty. Jdeme na to, já jsem opět tady střílet, dáme si jenom jeden zápas, uvidíme jak to půjde. Shadery mám optimalizovaný a budu moc rád za odběr a zvoneček, už jsem se hledal, že gunfighty odstranili, ale neodstranili je, za což vám moc děkuju vývojáři, takže už se to jmenuje jenom Call of Duty, Call of Duty a bohužel už ne Call of Duty Modern Warfare 2, ale pouze Call of Duty. A tuhle hru jsem získal tak, že Intel rozdával kódy a takže tuhle hru mám, nekoupil jsem si, ale Intel rozdával kódy klíčům, takže asi tolik k tomu, abyste to jenom věděli. Tak a jmenujeme na gunfighty, dáme jenom první zápas, pak bych to asi pro dnešek už ukončil. Tohle byl takový rychlej úvod, ještě to musím co nejrychleji upravit, se střelat a vydat co nejdřív a my jdeme na to. Doufám, že nám to půjde nějak a uvidíme, jak to dneska půjde. Každopádně jsem docela rozehraný, protože jsem hrál jeden zápas, takže by to snad mělo jít v pořádku. A my jdeme na to, takže máme tady první zbraň jménem Assault Rifle. Aha, kvalitní. A já jdu střílet. Opět se do toho musím dostat, takže to bude dost dlouho trvat, až se do toho dostanu zase. Tím decoy. Žel? Víte, že já nevím, kde je. Sakra, škoda. Ale dobrý gameplay jako, nechci jen říkat, ale tohle bylo fakt naprosto fenomenální. OK, mám první kill, to by šlo, zase stejná zbraň, opět tadlecta, výborně, M4, let's fucking go. Tak tady ten nějak dobrý, pěkně, poslední, udělal nate. On zemřel, takže já... Teď mám šanci. Vůbec nevím, kde je. Kámo, jasně. Já jsem neviděl, kde je. Cože? Nice. What the fuck? Aha.
Ach jo, škoda lidi, nevadí. Další pokus. Vidíte, jak mám první kill, což není vůbec špatný na první hru. Není vůbec jako vůbec špatný. Aha, tak tohle bylo rychlý. Fajn. Ten někde je tam ten. Aha, dobrý, tak se jsme vyhráli. 1-2, to zatím pěkně. Pěkně. Pěkný zářez s tou brokovnicí. Mám pořád tu stejnou zbraň. Vážný. Aha. Ty kráso, dobře já. No jistě. Asi se tady není o zbraně. Jo takhle, custom znamená, co máte za loadout. Nebo jako custom je, nevím, jak to jako funguje tady. Zajímavý, dřív to bylo tak, že se ty zbraně měnily, a teďka to tady bohužel není. No, tady bez tak vykoukne za skámu určitě, takže to bude kvalitní vykouk. Takže rip, no, first blood. Mám sice přebito, ale to nějak nevadí. Myslím to, dobrý, tak OK, 3-2, to by šlo. Už mi to nějak jde, lidi. Jako už jsem docela rozehranej. Jako pěkně mu dal. 3 kill je za mě velice kvalitní práce dneska. Už málo, ty jsi měl málo. Kámo, halo. Pěkně jsem ho hitoval, no. Škoda. Ten kartol fell salad, zajímavý nick, ten by to nějak mohl zvládnout. Uvidíme, uvidíme, jak mu to půjde. Si switchnu, on má brokovnici, což není úplně adekvátní. Brokovnice je spíš lepší na blízko, no. Ale uvidíme, jak to zvládne. Měl by to zvládnout celkem v pohodě. Jo, a teďka vlastně musíte sebrat tu vlajku. Pokud ji sebere, tak jste vyhráli, pokud vím. Jo, tak jste vyhráli, to bylo jak v původním kotku, no, taky. Výborně, 4-2, jde to krásně, jde to nádherně. Dealmate, on umřel. Kámo, já jsem tě viděl! Jmenuje se Alligator. Jo. Říkám, hážu dýmovnici, týpek. Magic. O, pěkně. A pěkně mu dal. Výborně. Vedeme 5-2. To je velice kvalitní práce. Jinak, abyste viděli mi FPSka, tak si to můžem názorně ukázat. To musím najít. Interface. FPS. Counter. Vidíte, že mám momentálně 90, 87, 86, což není vůbec špatný, no. Pěkně, takže my jsme vyhráli tím pádem, nice. Já si myslím, že 3 kily za mě je velice kvalitní práce. Já si myslím, že by to pro dnešek stačilo. Pokud se vám tohle video líbilo z dnešního Call of Duty, tak budu muset za palec nahoru. Odbírat zvoneček, další díl hodlám natočit možná zítra nebo o víkendu. Každopádně už se s váma loučím a my se uvidíme u další části ze hry Call of Duty. Dejte na tohle video jako tak 5 lajků nebo kolik chcete a bude další část Call of Duty. Zítra natočím další část a z tyhle hry i hodlám streamovat. Nebojte, z Fortniteu video bude, nebojte se. Dejte odebrat zvoneček a já se s vámi uvidím u další části ze hry Call of Duty. Mějte se krásně a u dalšího dílu. Zatím ahoj.